Karel Jaromír Erben, Kytice. Děj se odehrává na venkově. Čas není určený. Soubor je sestaven z balad, v nich vyšel autor ze starších bájí, pověstí a lidové slovesnosti. Hlavními postavami jsou převážně ženy. Ty se rouhají a přichází trest. Pouze tehdy, když se dostatečně modlí, jsou ušetřeny. Ženy jsou v díle nerozhodné, netrpělivé, ukvapené, hysterické a neprojevují dostatek vděku. Dále se objevují v díle hodně pohádkové bytosti a vždy vyhrávají souboj nad člověkem. Jako motivy využívá Erben vztahy, převážně mezi matkou a dcerou nebo milenci. Dále boj člověka s přírodou nebo nad přirozenými bytostmi. Uspořádání hodnot, vinu a trest. Člověk v básních bojuje převážně sám se sebou, se základními mravními zákony uvnitř sebe a nese odpovědnost za své chování. Autor ironizuje běžné symboly. Kytice není v díle vnímána jako vůně, něha, láska, ale jako smrt. Ženy, které jsou mrtvé a nebo umřou, pojmenovává po květinách. Rovněž bílá barva symbolizuje smrt. Erben je zakladatelem české moderní balady. Byl archivářem a sekretářem vlasteneckého muzea, přátel se s Palackým a 19 let byl archivářem hlavního města Prahy. Když o něm mluvíme, bavíme se o literárním směru obrozenecký romantismus. A o co v něm šlo? O mýtické spojení člověka a přírody tak, jak je popisovala lidová slovesnost. Tedy šlo o představě, jak by svět měl fungovat. Balady sfilmoval režisér a kameraman František Antonín Brabec, sparodoval je herec a režisér Jiří Suchý a některé z balad zhudebnil skladatel Antonín Dvořák. A na závěr citát z knihy. Koho věnec zelený, koho vrak vykryje, umřela, ach umřela, panenská lilie. Vykvetla, jak by zalévána rosou, uvadla, jak by podsečená kosou. Ubohá Maria.